Tak teď se tamhle jíždí krásná Škoda 130L. R na startovní rampu a za jejím volantem Josef Urban a na místě spolujezdce Jaroslav Urban. Vyčně s nimi a že se pokoukáme s pohledem na ostrou jízdu krásné 130ky. Vidíme podle R-kových značek, že je to vůz otestovaný, který by se mohl účastnit v ostrých soutěží. Mm-hmm.
takovou dosku více odstupu. Takže díky malým rozměrům inkriminovaného prostoru krásně vešel další vůz číslo 55 Josef a Jaroslav Urbanovi. Oh.